Můj sen byl vždycky točit na YouTube a jednoho dne se to splnilo. Mám už 30 odběratelů a videa na kanálu. Mám tady videa a je to hodně. Mám 30 odběratelů a byl bych rád za lajky, kde byste mi řekli. Můj sen byl točit na YouTube a vždy jednoho dne se to te splnilo a už mám tam dvě prozkoumavačky a asi se to. Mám tam dvě prozkoumavačky a což už znamená, mám na tom 4 lajky a mám to tam. Byl bych rád ještě za odběr a zvoneček. Jo, byl bych rád ještě za odběr a zvoneček. Komentář a like, jo, odběry a tak. A kde by ten odběr, ať máme 31 odběratelů, tak dejte odběr. Jo, mám samozřejmě, mám 30 odběratelů, mám 30 odběratelů a jednoho dne to natáčím na YouTube a jednoho dne se to splnilo. Můj sen byl točit na YouTube a to mám vždycky. Mám to, mám točit na YouTube a vždycky mám točit na YouTube to, co asi co se stalo, mám asi tu na YouTube a jak se to do jednoho dne se to splnilo a jak se stalo. Jsem rád za odběr a zvoneček, byl bych rád, kdybyste mi dali odběr a zvoneček a like. Byl bych rád víc ještě za odběr a like. Jo, a pokud se vám toto video bude líbit, dejte na to like a pokud ne, tak dejte dislike.